zjistit, jaký máte problém, abych vám mohl Já co nejlépe nemám problém pomoci. s váma. Samozřejmě, já to chápu. Já se vám snažím Já pouze jsem se vás... pomoci, Dobře, takže abych vy vás mi to nasměroval to správným neodpovíte. směrem. Pokud vlastně chcete reklamovat váš svůz, je nejdříve nutné obrátit Já se na jsem vám autorizované řekl, prodejce. přestaňte být zaseknutá Pokud jste deska, já nic nereklamuju. Dobře, tak v čem je tedy problém? Dáte mi ten telefon na toho člověka, nebo mi nedáte? Mě zajímá tedy, jaký máte problém, abych vás mohl co nejlépe nasměrovat. Poslouchejte mě. Já nechci nikam nasměrovat, já jsem jim nasměrovat sám. Pokud chcete Chci vlastně, telefonní číslo, nebo mě na něj spojte. pokud máte, Jméno zní Milan Šalamoun. pokud máte zájem o vyjádření našeho reklamačního oddělení, mohu vám dát případně Já se vás e-mail, neptám, případně fax, ježišmarja, vy jste případně zaseklutá adresu. deska do prdele! Já nic nereklamuju! Případně Rozumíte mi? Nic nereklamuju. Mám otázku pro opravdu technického ředitele pana Šalamouna. Ten mi na ní odpoví. Vy nejste pan Šalamoun, takže mi na ní neodpovíte. Neskoušejte mě cvičit a povídat mi jako zaseknutá deska o nějakém reklamování a nereklamování a podobně. Ptám se naposled. Dáte mi ten telefon na ně, nebo mě spojíte? Mě zajímá, jaký máte problém. Mě nezajímá, co vás zajímá. Takže pokud máte dobře, technický dotaz, mohu si ho zaznamenat, mohu ho předat na příslušné takže vy mi oddělení a dostanete odpověď. dobře, nastartoval jsem si auto a řeším to svým způsobem. Jedu na Pankrác. Vážený človíčku nešťastná, udělám takový průser, že se vám o tom ani nezdálo. Dobře, pokud máte... Protože jako já se s váma nebudu bavit o nesmyslu, anebo o smyslu, protože vy, jako človíček, který někde sedíte u telefonu, mi těžko vyhovíte. Ano, samozřejmě, já říkám, že jste váš dotaz Já jsem se zeptal. předám na příslušné oddělení. Já nechci žádné oddělení! Já chci jednoho člověka! Kvalifikovaně vyjádřím. Já jsem se dost kvalifikovaně vyjádřil, nebo prostě vy nechápete. Promiňte, ale vy jste mi zatím nic neřekl. Vy jste mi neřekl Já vám ani vaše nic jméno, říkat nebudu, ani já jsem vám řekl, koho chci. Tudíž já vám skutečně nemohu v tuhle chvíli poradit a říct vám další náležitost. Dobře, já to vyřeším tím, že si jdu na vás stěžovat. Samozřejmě to je vaše právo. To je moje právo, protože vy jste tupé hovado, které někde sedí, dali mu moc sednout si k telefonu, aby mohl srát lidi. Takže na tohle to budu chtít vyjádření, jestli jste přínosem pro firmu Peugeot, anebo ji škodíte. Protože tak, jak se mě vynasral, mě ještě tento týden nikdo nenasral. To se samozřejmě omlouvám, já se vám snažím pomoci. Takže vy se snažíte opravdu mě rozuřit. A človíčku nešťastná, jako vy si zahráváte s tím, že já tam taky přilítnu, mě to bude trvat chvíli. A bude strašlivý problém v tom, že já si daleko nechodím pro facky. Takže až se tam objevíte, protože vás budu chtít na oči, tak se může stát, že se mi spaší ruce a natáhnu vám takovou facku, že vám slezou uši na jednu stranu. Já samozřejmě chápu, že pokud máte poruchu s vaším vozem... Já v tom autě kurva sedím, ty debile! Dobře, tak v čem je tedy problém? V čem je problém, že chci telefon na tohle člověka? A nebo ho chci spojit? Stačí! Já se vás tam, jaké záležitosti s ním chcete mluvit. To je naprosto jednoduché.